hodnotíte utkání? Super, jsem strašně rád, že jsme vyhráli a snažil jsem si to užít. Jsem byl nervózní, protože jsem se vracel na místo, kde jsem působil 2 roky a myslím si, že 2 úspěšné roky, takže jsem trošičku byl nervózní před zápasem, ale pak to ze mě spadlo a jsem rád, že jsme tady uhráli 2 body. Mrzí vás třeba i vzhledem k tomu, že jste tady 2 roky úspěšně působil, to přijetí tady fanoušků? Tak já jsem počítal s tím, že třeba budu přičet ty pokřiky, co křičí většinou v průběhu zápasu, ale nevím, proč všetká ten vzhledy, proč na mě pískají, já jsem špatný neudělal, já jsem se třeba na ty fanoušky těšil, na ty radický a nevím, no, nevím, co zatím je, zase musím repetit asi. Jak se vám chytalo vzhledem k tomu, že jste strávili asi 17-18 minut oslabení? No, tak samozřejmě to nepříjemný, protože to se nám může vymstít. Navíc Hradec má hráče, kteří to dokážou skvěle sehrát, Bednářku, Drna, Šimánek a můžu pokračovat, takže díky bohu jsme to jak tak ustáli, ale jak říkám, na to si musíme rád pozor, nemůžeme hrát tak dlouho oslabení, protože se nám to může vymstít v dalších zápasech. Co říkáte na ty nájezdy? Podařilo se vám to asi nejlíp, jak mohlo? No, tak to bylo spíš štěstí. Ten Keller, ten už mě tam měl na prázdný brány vykoupanýho, akorát to strhnul ještě na stejnou stranu a Bednáře jsem čekal, že bude spíš střílet, ale škrtnul jsem to trošku rukávem od lapačky a šlo to na tyčku, v čem to spadlo na hlavu, takže trošku štěstí, ale myslím si, že jsme si to zasloužili. Otázku. Pavle, jak je i důležité pro vás to, že se vám konečně podařilo vyhrát nájezdy, protože v přípravě ani v lize mistrů se vám v nich vůbec nedařilo? Jo, nám se mě nedařilo v přípravě, to je pravda, no, tak jsme si to zřejmě schovávali asi na to nejdůležitější a jsem rád, že jsem k tomu i přispěl ne tím chytáním, ale i jsem vybral hráče, trenérům jsem poradil, takže jsem rád, že dali góly. Celkově ten pocit teda z toho 2 body návnat jakoby domů spokojený asi hodně. Tak s tím zápasem určitě, s 2 body jsme určitě spokojení. Ten návrat k tomu jsem se vyjadřoval, no, to nevím, co bych tomu řekl. Jsem se zeptal, protože jsem tady nebyl. Ne, v pohodě. Bylo se to pikantně. Jo, tak určitě, ono, když někde působíte 2 sezóny, tak si myslím, že se to musí brát pikantně, že kdo to pikantně nebere, takže si myslím, že trošku už je, takže já jsem se sem těšil, už když jsme přijížděli do města, tak trošku jsem zazpomínal ty 2 roky, takže jsem se těšil na ten zápas, říkal jsem, že jsem byl trošku nervózní před zápasem, protože znám tady spoustu kluků, mám tady hodně kamarádů v týmu pořád, takže určitě jsem na ten zápas těšil, ale to větší radost mám, že jsme vyhráli. Měl jsi respekt před tím radickým posílením v ofenzivě, nebo jsi to moc neřešil? No, tak já si myslím, že každý tomu zkušce to nějak stavil ten tým, aby hrálo dobře, takže jako některý hráči jsem si šli, některý se odešli. Myslím, že i přehnaný respekt jsme z toho určitě neměl. A tam nějaký moment, kdy byl jakoby relativně úzko, nebo tam bylo víc kuků po sobě? Tak ten začátek pro mě byl těžký, ale tam jsem si chytil nějaký puky a pak spíš ta druhá třetina, jak jsme dostali ty 2 branky a ještě jsme tam mohli obdržet možná 2, takže pak si myslím, že trenéři udělali super, že si vzali timeout a když jsme to trošku uklidnili a vrátili jsme tu hru tam, kam jsme chtěli. To byly vždycky přesilovky. Ten gol byl takový nešťastný, já jsem tam trošku vyjel do nějaký rejhy v brankovišti a zavrával jsem, ale jsem spadnul na záda a pláně asi takový dřevák mi dá gol, tak si teda stydí. Co tyhle 2 body znamenají z venkovního ledu před zápasem s Kometou Brno doma? To si myslím, že na to jakoby nemá úplně takový vliv. Samozřejmě se nám bude hrát líp, protože kdybychom prohráli, tak samozřejmě už člověk je pod nějakým minimálním tlakem a už si říká, že musí, protože mít po druhou zápas 7 labů není super. Takže je to samozřejmě příjemné, ale ještě je 51 kol, takže ještě to máme hodně před sebou. Děkuju.